Já bych chtěl rád pozvat všechny z Lesné a případně nejen z Lesné na osazování těch vykácených částí Čertovy rokle. Bude to 6.4. v sobotu od 10 hodin. Sraz je dole v Čertově rokli. Bude to spojeno i s akcí Uklíďme Česko, to znamená případně trošku se ta rokle i uklidí. A chtěl bych ještě jednou zdůraznit a říct si, že to bude akce případně pro celé rodiny, děti s dospělými si budou moci vysadit takzvaně svůj strom. Pod odborným vedením připraveno bude asi 200 stromů. Někdo se ptal, jestli se za to bude platit, určitě se platit nebude, bude to spíš taková pomoc. A ta akce je i směrována na co nejširší veřejnost proto, aby ta veřejnost nějakým způsobem vzala novou výsadbu za své a aby i chránila, když bude chodit kolem, aby dohlížela nebo dívala se na to, jestli se neděje s tou výsadbou něco, co by se dít nemělo. Nejen, že se ty stromky budou sázet, budou tam i odborníci, lesáci, budou vykládat o tom, proč v té rokli došlo k tomu, k čemu došlo, co se dá udělat pro to, aby ty stromy, ty nové stromy byly odolnější, aby se nestalo takový masivní úhyn jako v minulém roce. Budou tam i řezbáři, kteří během toho dopoledne vytvoří nějaké sochy z těch padlých stromů, takže určitě zábava tam bude, bude i něco k občerstvení, něco napití, tedy kdo bude chtít, předpokládám, doufám, že bude hezky v 10 hodin v Čertově rokli v sobotu 6. dubna.